Je tohle lisohlávka, nebo je to nějaký monstrum z vesmíru? To je kousek, co? Taky se probouzí hřbovitý fungus, no a plno čuráků a feťáků, podobných tobě, ale ty jsi na rozdíl od nich studovaný, že jo, a světa znalej, vole. Mi píšou, píčo, je tohle prostě ta lisohlávka, co mi dává stavy jako na peří. A já mu řeknu, ne, ty mrtko, buď rád, že se neutrávil, píčo. Úplně hrozný, vole, prostě všichni otravujou, všichni chtějí jenom fetovat. A já jim vždycky říkám, vole, dejte si ketpis na předpis, vole, vy mrtky. Takže prostě směřuju k tobě a snažím si jim dávat nějaký aspoň základní, jako... Jak říct, znalosti prostě. Tak. Příroda se probouzí k životu. Ale fakt teď ještě před týdnem nebyly nikde muchomůrky. Podívejte na to zbarvení. Solidní kladelko. A ne, ale fakt nebyly muchomůrky. Já jsem byl teď asi na třech lokalitách a rostou všude. To je nějaký sucháč. To seru. To jsou všechno peprny. A jdeme se podívat, tady jeden kolega z TikToku nám normálně během 5 sekund ani nevím jak, jenom jsem natočil videíčko z lesa a on napsal, seš tady a tady, dám ti nějaký souřadnice a dám ti nějaký echo, takže dostal odznak Vítkův cestopis, super scout a jako jste super komunita, jak jste rychlí, vy jste si dali asi hodně toho peří z bíliny, co? Ne, zajímavý, no. Krásný podzim bude. Letos mi to přijde hezký. Bedly rostou, kouká do vlogu, všechno jak má být. Musím uznat, že jsi fakt hodnej kluk a borec. Možná si zasloužíš ještě jeden odznak. Mladý zálesák, protože takováhle rychlá spolupráce přímo v terénu, to se jen tak nevidí. Ty sociální sítě, ono to má i svoje, lidi na to furt nadávají, já taky na tom trávím spousty času jako zbytečně, ale zároveň to má fakt jako sílu, když to umíte používat, je to dobrý nástroj. A tak no. A jsem rád, že můžeme tady společně sdílet své poznatky a zkušenosti ze světa, z lesa. Ale neřeknu vám, kde jsem, na to vám seru, jako já mu děkuju moc, ale zase nebudu vám vytrubovat všechno. To, že máme tuhle možnost, je jedna věc, ale druhá věc je, že tenhle svět musí mít pořád ještě nějaký takový závoj tajemná. Proto si toho taky tak vážím, že tento muž byl ochotný se mnou sdílet své poznatky. Třeba to bere tak, že mi chce vrátit nějak to, že já jsem s ním sdílel jiné poznatky, kdo ví. Kdo ví. Má to určitě nějaký širší rozměr, každopádně našel jsem to, co jsem hledal. Takže paráda, díky. Takže Václavka, víc by vám řekl otec příroda, ale bohužel dneska se nemohl dostavit na natáčení, páč si dal moc peří. Ale natočíme ještě něco s otcem, nebojte se, jsem s ním domluvený na listopad, někdy v půlce, budeme hledat půlce. A co mi přijde fascinující, že buď je to jenom tím, kde se teď na internetu pohybuje nebo tak, ale přijde mi, že úplně všichni hledají tyhle ty houby magický. A že buď je to jako větší trend, ale ono je větší trend i obecně chodit na houby, že nevím, prostě jak máme ty Facebooky a tak, tak lidi zjistili, že v lese jsou houby a chodí čím dál tím víc lidí na houby, což je jedině dobře, jako já to podporuju, je super, že lidi chodí do lesa, hlavně to nedrancujte úplně, ale jenom, že víc lidí takovým okolí teď mi furt říká, nějaký retardní mi píšou, Vítku, nebo Vítku, to píšou mě, jestli je tohle lisohlávka, dneska ráno mi přišlo něco na mail, jestli je něco lisohlávka a tak, a já třeba sám osobně, třeba jsem nenašel nikdy lesohlávku moravskou, ani tu českou, jenom tajemnou. A říkám si, že letos je to můj jeden z mých cílů. Prostě mám to na wishlistu. Každopádně je to úplně šílený, jak jsou ty skupiny na Facebooku, co tam lidi cpou, ty vole, to je úplně šílený. Oni dokážou vyfotit fakt úplně cokoliv a hned se zeptají. Ale tak to je každý rok stejný, jo? Jenomže mi přijde, že se to možná ještě se to jako zintenzivňuje. Ale nevím, jestli to je tím jenom, jestli to je fakt tak, jako že se o to zajímá víc lidí, anebo mi to jenom přijde. Těžko říct. Co si o to myslíte vy? Napište mi do komentářů. Každopádně mě to prostě baví sbírat houby. Už ani
to zpracovávání a jejich konzumace mě baví taky, ale v podstatě nejlepší na tom ten zážitek, to spojení s přírodou a být v lese, jako já to myslím bez jakýkoliv nadsázky. Že mě to spíš zajímá z toho mykologického hlediska a z toho hlediska pralesbického styku, než z toho, jako, že bych se chtěl světovat zadarmo, protože ono to není zadarmo. Když si vypočítáte, kolik do toho vložíte vlastně úsilí, palivo nějaký na dopravu, nebo prostě musíte si koupit lístek, zabere vám to celý den, byste mohli vytvářet nějaký hodnoty, tak vlastně to vůbec není zadarmo. To je jenom, že říkal ten týpek, nepamatujete si to, jak to říkal, že chodí na Bedřichov, že světovat se zadarmo je perfektní. Není to zadarmo, ale já nad tím takhle jako nepřemýšlím, jenom kdyby náhodou jste nad tím někdo přemýšleli, jako, tak si musíte spočítat všechny náklady, co k tomu musíte dát a zjistíte, že to není zadarmo. No a tak. Zajímala by mě jedna věc a to je to, termín modrák. Prostě lidi říkají, že sbírají modráky a má to být nějaký druh lisohlávek. Tak mi napište do komentářů, co to latinsky je, nebo klidně česky, protože já jsem z toho zmatený. Sbírají to lidi v Krkonoších, sbírají to všude a říkají tomu modráky. Jo? A já fakt nevím, jestli tím myslejí, jako, že to jsou tajemní lisohlávky, který modrají, anebo jestli to vůbec není něco úplně jiného. Takže budu rád za upřesnění. Protože jako ono to není, ono je to sranda a zároveň těch druhů fakt je dost. Byl jsem sice v Mexiku, tam jsou úplně jiný zase druhy těchto hub. A tak no. Takže je to věda a měli bychom spolu sdílet zkušenosti samozřejmě, tak řekněte, co to je modrák. Příroda. Ty si tak nějaký vzít. Dal bych si, ale nemám peníze. Jak to? Pak ty dáváš šok na dluh? Ale to nevím. Já studoval a studoval a pořád se jen zhuloval. Má máma chtěla, aby země měřič byl. Pak těchů věcí nastal zlom, já koupil jsem si nový drom, teď bíluju to vzduchem, no tak to je kurva hrubej styl. Mé nadání je všestranné, jsem zhulený, můj brácha nevšak dýleřina potkala mě asi omylem. Proč já jen na tu školu lesby, že to kurva bolest, stres a nikdo nepochopí teď, že prodávám to po kilech.